Když jsem šel na půdu pro hrábě, viděl 1, 2, Honza jde. To jste vy na to rande naslepo? Jo, jsem já, hejtíku. Nejste nějaký starý, myslel jsem, že to bude někdo mladší. Mladší, no jo, tak, ale... Jste odpornej, fakt, sorry, ale jo. Jo no, to už jsem někdy slyšel, už mi to kolikrát řekli, no ale většinou se to nějak dalo zvládnout. A to se jako nestydíte? No jo, tak stydím se, ale když si dám na hlavu nějaký pytel nebo igelitovou tašku, tak to je docela v pohodě. Chtěl bys, abych měl něco takového na hlavě, chlapečku? No, víte, já radši... Aha, dobře, chápu, tak nic. Třeba někdy jindy. Papík, hošík. Víte, chtěla jsem se zeptat, je to takový osobnější, zkoušel jste někdy sadomaso? Cože? Sadomaso? No, sadomaso, to jsem teda nezkoušel, no. Víte, já... No. Strašně bych to chtěl vyzkoušet, hrozně mě to rajcuje všechny ty věci. Ty bys to chtěl zkusit? Jo. Vždycky se dívám na video. Dobře, klid. Já ti rozumím. Chtěl bys to zkusit, jsi mladý. No, tak možná by se to dalo nějak spacifikovat. Víte, strašně se mi líbí zásun, výsun a podpatky, řetězy a svazování. Hlavně to svazování, je to úplně vynikající. Cože? Svazování? Řekl jsi svazování? Ježiši. Jo, vadí vám to? No, víš, moje babička to kdysi dělala, vždycky se svázala nahoře na půdě, ještě předtím, než děda za ní přišla, no, bylo to fakt hrozný, všechno jí viselo dolů. Víte, ale na ty podpatky si zvyknete rychle, já v nich občas taky chodím, je to fakt luxus, lepší než normální botasky. Počkej, jaký podpatky? Řekl si podpatky. No ale nohy si holit nebudu, na to zapomeň, chlapče, to fakt po mně nechtěj. Ale doufám, že po mně nebudeš chtít něco jako, abys mi tam... To je výborný nápad, budu vám to strkat vybrostě. Do prdele, teda ne, to by se mi teda fakt nelíbilo. Ale jestli máš nějaký chutě s vybroušema, tak si hlavně kup baterky. Ty jsou hrozně důležitý, chlapče. Do drogerie nebo nabíjecí. To funguje, věř mi, má je tam. No ale víš, se mnou... Víte, já hrozně bych to... No víš co, chlapečku, já se asi s tebou rozloučím, protože do kalhoty fakt nic strkat nenechám. No bože, uchlák ještě mě znásilní. No chlapče, tak já půjdu a určitě někoho najdeš. Neboj.